Můžu vás poprosit? Zastavte tu vodu! Slyšíte tu vodu? Co tam pro boha dělá? Trucuje! Jako malý děcko, maluj! Možná, že ne špatně, ale ještě neprodal ani jeden obraz, který pokud nepočítám ty, které jsem od něho koupila já. Ty kupuješ jeho? Ano, já, jen já. A můžeš taky třikrát hádat, čeho jsem se za to od ní dočkala. No to nevím. Co jsi čekala? Můžu se podívat? Proto jsem mu řekla, prodám! Všechno prodám, byt, klavír, nábytek. Ty televizky vysekly. Nic nevidím, zadnici klíče. Ty jsi ho vyhnala. Jednou se vrátím z koncertu. Najdu ho tady, jak stojí. Na stoličce, nahej. Přes hlavu kapucu. Roztažený ruce, všude elektrický dráty. Ty vidíš? Hele! Je tady pán z večerních zpráv! Možná by ti mohl poradit nějaký další kousky! Tak. No co? Nic nevidím. Haló, pane! Zastavte tu vodu! Mám dole nemocnou ženu! Teče nám to do bytu! Stačilo, abych sála na ten vypínáč. Pilu v poli. Jenže on moc dobře věděl, že když se vracím z koncertu, nikdy nerozsvěcím. Jediný světlo, který snesu po návratu z koncertu, je světlo z lednice. Pořád ten tvůj džin s Tanikem. Ty jsi s tím nepřestala? Přestala. Přestala jsem s tím Tonikem. Nejdřív jsem přestala s Tonikem, pak jsem přestala s ním přestáváním. A někdy se jim tak sednu, zapálím si svíčku a pit. Nejdřív mi to chutá, potom se musím trošičku přimát, ale nepřestanu. Potom si většinou už nic nepamatuju. Ještě hraješ? No, teď mám něco z rukou. A já vím, že hraješ. Viděl jsem po městě plakáty s tvým jménem. Ty jsi vždycky říkala, že jednou budou všude plakáty s tvým jménem. Tak jak jsi si dobře vzpomínal, tak to jsi říkal ty. Já jsem ti jenom uvěřil. No, teď si mě můžeš objednat jako atraxi k narozeninám. Vyskočím z dortu, zahraju Chopin, ale firmní večírky, narozeninové oslavy, mrzáci, zbohatlíci, zbohatličtí mrzáci, to je co? Zahraj. Zaplať. No to je mistr. Co se jíme? A kdyby se mu to náhodou povedlo, nikdo si toho nevšimne. Hele, lidi přijdou, dobrý den. Jdu si propíšet koupelnu, mentu a ta kachlička mám budovat o tom, kam si asi postaví pračku, ale jeho si nevšimnou. Ta bude ležet s tváří ve vodě, ale nikdo si ho nevšimne. To už mě nezajímá, ne, ne. Už nikdy žádný jeho obrazy, už nikdy neposloucháte jeho keci o tom, jak Borda úspěchem. Ale víš, co mi povídal? Úspěch je prý zhoubný nádor na mozku civilizace. Sakra keci. Blbý keci žrát musí. Mít kde zvát taky. Vele, že prý by dal všechny úspěšné lidi vypálit ze lidského povrchu jako bradavice, protože na čem závisí jejich úspěch a odpovídá? Na zájmech davy, kterým manipulují, a úspěch poměřovaný davem je prý jen vyšší stády průměrnosti. No tak s tím se divit spát. To jsou keci, blbý keci, žrát musí štét, mít dnes spát musí štét a teď je konec. Jo, přivalit se do kufru a odnést se pryč. Jsi smysl na prsty. Pozrak si nepřišel, než ty zprávy prstama, ne? Mám dole nemocnou ženu. Vytopili jste mě, ke všemu si mi přerazila prste! Můžeš to přečíst jako hlavní událost.